Děcka, víte, kdo my jsme? Že jsme Švih a Hej? A víte, proč jsme tady přilítli? Ne! My jsme ale přišli naučit skákat přes švihadlo. Já to teda moc neumím, protože nás to musí Švih naučit. Švihu, můžeš nám něco ukázat? On skáče fakt dobře! Ty! Kolik to je Švihu tady tohle? Švihu. To je hodně, to je hodně. Jo. Tak pojď stojku, pojď. Pojďte mi pomoct ho zvednout, ten prostě než... Dobrý, pomožte tak. Děkuju. Dobrý. Já to chci zkusit ještě jednou. Tak to zvládneš, tak jak minule. Pevný ruce. Dobře. Super. Jak ty placáka, od všech. Tak jdeme to vyzkoušet? Tak jdem, pojďte na to.